fotbalista, ano. Ano, a je to. Rozjedem se na ten skok. Už jede. Hezky. Dobře, ty divočáku. Pozor, tady zádu. Hezky. A další skokán. Hezky. A padíme, rozjedem zase trochu, je to tady mrzí. Začíná to hodně housnout, ale to se vždycky že se tady bude jít za hodinu, to si nedokážu představit. Dobře. Hezky. Tomu zatleskáme, teď si to zaslouží. Pozor, tady další. Jo, zaslouží potlesky, tak to dá v pohodě, jo. Za principu nebo diskvalifikuje. Třeba zapnout. Pozor, máš zatáčce. Dobře, hezky. Krásně. Dobře. Další závodňáci se blížej, spískáme o 106. A jedem. A tady skokám, ano je to. Jo, český vítá. Hop, hezky, hop. Dávalo, hezky Mara. Hezky Draku, to byl. Tak pojď, ano, Navázová závodnice, kategorie Neběháme tady po trati, jo, hezky. Dobře. někteří závodníci opravdu velmi pomalu přejíždí. To je ono. A slyšíme vůbec ty kastrony ještě, paní zná kastrony. A pohodě, pořádně, Vlastík, Tomáš Vlastík. No, tohle bylo. A jo, dobrý. Hop. A skáčem, hop, hezky, hop. Někteří závodníci se dostávají přes skladu píštěnou kůle. Opřední očima o zem. No, to je na sílu. Tady tomu se říká přeje sklády na sílu. Dobře. Pěkně. Jede sem nějaký skokán. Jo, jede. Nejede. Jo, kope to, že jo, baka, je to splašení to kolo. Asi jdeme do celopéra. Takže by skokán, hop. Oj. Pokud se cení. Tak a tak to rozjedem, jede sem skupinka, tak začneme pořádně chodit, pojďte. Hop, stačíme, hop. Pěkně. Zajímavá děla slyšet, hop. Jedou to všichni hlasy. Jak důležité být v klubu. Ano. Zatleskáme. Zatleskáme, kdo spadl, tleskáme dvakrát tolik. Ale Cystarvojka šel zkušeně. Cystarvojka přezimínka rozkročmo. Takže na jistotu. Další várka jede, tak připravíme se, bebny, píšťaly, tleskačky. A jedem, to vypadá na skok, pozor tady, hop. Hezky, dobrý. Pomůžeme s kolem, pozor. Jestli měli žlutou vlajku předtím.